Společnost Petrov oslavila 155. výročí existence firmy Dnem otevřených dveří. Za dobu svého působení se stala společnost největším výrobcem akustických klavírů a pianin v Evropě. To, že se jedná o výjimečnou firmu, potvrdili i davy čekajících návštěvníků, kteří v sobotu 7. září 2019 v rámci Dne otevřených dveří chtěli vidět výrobu těchto nástrojů na vlastní oči. Před továrnou se tvořily dlouhé fronty a lidé trpělivě čekali, až na ně přijde řada, aby se mohli zblízka podívat na výrobu těchto výjimečných nástrojů. Mohu vidět, jak se vyrábí pianino nebo klavír. Celý ten výrobní proces, který je velmi složitý, protože piano má 7000 součástek a vyrábí se 6 až 12 měsíců. A pak mohu vidět muzeum, to znamená něco z naší historie. Od toho roku 1864 vlastně až pro současnost, jak exponáty, tak něco o naší rodině. No a Petrov Gallery, což je nový projekt teďka 2 roky, kde je velký showroom, kde vlastně teď právě sedíme a kde si mohou zahrát na všechny naše nástroje. Vedení společnosti umožnilo široké veřejnosti zažít unikátní atmosféru manufaktury. Lidé se podívali přímo do výroby na to, jak vznikají nástroje v rukou šikovných zaměstnanců. Já mám vztah k starším nástrojům, k vůbec té historii. 155 roků, to už je nějakých 6 generací. A tak jsem chtěl vědět, jestli ten podnik stále vlastně ty výrobky produkuje tak, jak na tom začátku. A dá se říct, že ta konstrukce už je za tu dobu tak vyladěná, že už není co zlepšovat a pouze se používají možná dneska nějaké ekologičtější materiály, ale jinak se mi to líbí a jsem rád, že jsem to mohl vidět na vlastní oči. Zaměstnanci odpovídali na dotazy návštěvníků a vedení společnosti například prozradilo, kam se nástroje nejvíce vyvážejí. My nejvíc vyvážíme do Asie, to je 55%, z toho hlavně Čína, jeho východní Asie, pak taky Austrálie, ale Irán a tak dále, a Rusko a země bývalého Sovětského svazu. No a Evropu pořád je velmi zajímavá pro nás, 25%. Amerika je trochu složitější, protože tam skutečně počkáme, až nám peníze přijdou do Hradce Králové a pak teprve prodáváme piana, vzhledem k tomu, že jsme tam zažili těžkou krizi. Exkurze byla završena v budově nového kulturního centra Petrov Gallery, které získalo titul Stavba roku Královéhradeckého kraje. Tady si nástroje mohli vyzkoušet nejen dospělí, ale i děti. Teď jsme přišli a teď jsem začala na to hrát. A ty hraješ na piano, nebo jak to je? Ne, jako občas, když někde je piano, tak mě to baví, prostě si zahraju. A hrálo se i pod širým nebem. Prezidentky společnosti Petrov jsme se zeptali, co by firmě do dalších let popřála. Já bych popřála, aby jsme to všechno přežili a abychom byli vedle Stenwaye vlastně dvojka v Evropě. To by nám tak stačilo.